Oblast zajišťování výnosů z trestné činnosti je jednou z oblastí, které věnuje služba kriminální policie a vyšetřování v posledních letech zvýšenou pozornost. Co se týče vozidel, tak jenom za loňský rok jsme jich zajistili přes 800. Vozidla využíváme dílem pro potřeby policie a dílem realizujeme jejich rychlý prodej, tak aby neztrácela na hodnotě. Zajišťování majetku z trestné činnosti má setrvale vysokou tendenci. I v covidovém roce 2021 jsme zajistili majetek v hodnotě téměř 7 miliard korun. V minulosti jsme zajistili i řadu luxusních vozidel, které dílem také využívá služba kriminální policie vyšetřování, ovšem na specializovaných útvarech, tudíž veřejnost nemá možnost se s nimi seznámit. První případ uvedení luxusního vozidla do policejních barev je vozidlo Ferrari, které bude využívat služba dopravní policie. Toto unikátní vozidlo z vozového parku policie České republiky bude zařazeno u speciálního útvaru služby dopravní policie s celorepublikovou působností. Jeho hlavní náplní činnosti bude potírání nelegálních silničních závodů, které se přes Českou republiku přesouvají. Jen pro zajímavost, v roce 2019 se jich takto uskutečnilo celkem 30. Další náplně činnosti tohoto speciálního vozidla bude potírání majetkové trestné činnosti, zejména kradených vozidel z okolních států, které se přes Českou republiku přesouvají. Dříve sloužil pachatelům trestné činnosti, nyní bude chránit české silnice. O čem je řeč? Dneškem začíná svou službu nový speciál v barevném provedení policie České republiky, Ferrari F od 142 až 458 Italia. Vozidlo bude nasazeno proti těm nejagresivnějším řidičům českých dálnic, při pronásledování odcizených vozidel nebo při dohledu v místech hlášených tuningových akcí. Díky výborné práci kriminalistů je toto vozidlo jedním z mnoha, jež jsou každým rokem zajištěny jako majetek pocházející z trestné činnosti.